Píšete mi často a některé vaše dotazy se týkají bolestivosti a já od vás potřebuji spoustu informací, takže dneska si řekneme něco o dvou zajímavých pozicích a také si řekneme, co od vás vlastně potřebuju vědět na to, abych vám mohla stran bolestí, různých bolístek vůbec kloudně odpovědět. Tady mi třeba píše Ivan takový dotaz ohledně bolesti při souloži. Dobrý den, paní Julie, měl bych dotaz k jedné sexuální poloze. Proč, když je partnerka na mě a hodně se zakloní dozadu, jakoby si chtěla lehnout na mě, na moje stehna, tak je jí to příjemné a o to víc mě to naopak bolí. Nevíte proč? Milý Ivane, vaše partnerka si v tom záklonu na koníčka nejspíš stimuluje jeden ze 3 G bodů, které učím jak v našem kurzu Orgasmická žena, tak i v kurzu pro muže, jak funguje žena, který bude zase v červnu, takže si ho nenechte uniknout. No ale pokud ho propásněte, tak je potřeba se doučit ženskou anatomii. Rozhodně na konci tohoto videa pro vás budu mít 2 tipy na jiné pozice, ve kterých si vaš partnerka může užít stimulaci některého z těchto G bodů stejně, ne-li více, a vás by to mělo bolet o trochu méně. Ale teď k tomu, co jsem avizovala už na začátku tohoto videa. Abych vám vůbec mohla kloudně odpovědět na vaši otázku, proč vás něco někde nějak bolí, potřebovala bych alespoň několik odpovědí na následující otázky. Kde přesně vás to bolí? Je to spíš vevnitř, v hloubce břišní dutiny, protože penis vlastně zasahuje zhruba 1/3 nebo 1/4 délky dovnitř do břišní dutiny. Tam je upevněn kořeny pánevní kosti, takže to může souviset někdy až s vnitřní oblastí penisu nebo třeba nějakými záněty vzadu za oblastí penisu v té oblasti svalů. Je tam močová trubice, je tam spousta dalších orgánů. Také bych určitě potřebovala vědět, jestli vás to třeba nebolí v tříslech, nebo jestli to naopak nebolí v té části penisu, která vlastně vystupuje z těla ven, ta se hned u bříška úplně dole. Nebo vás to bolí na těle penisu, nebo vás to bolí v oblasti uzdičky, nebo tam, kde se předkožka přetahuje přes lem žaludu, a nebo vás to třeba bolí na žaludu samotném či v okolí ústí močové trubice. Tohle všechno je pro mě důležité, abych vůbec mohla nějakým způsobem radit, co s tou bolestí můžete dělat, anebo pakliže třeba to bude něco vážného, tak vás odkázat k příslušnému dalšímu specialistovi či odborníkovi, který by se mohl zabývat vaší situací. Také, co je velmi důležité, potřebuji od vás vědět, zdali je ta bolest tupá nebo ostrá. Podle toho se taky dá velmi dobře poznat, zdali je ta situace způsobená spíš třeba nešikovností nebo nějakou vaší třeba fyziologickou anomálií, o které bych třeba také potřebovala vědět, pokud máte nějaký mírně zahnutý penis nebo partnerka nějak stavěná nebo anatomicky vysochaná od přírody prostě jinak. A to všechno jsou informace, které jsem od vás nedostala, a tudíž jediné, co vám k tomu mohu říci rozumného a smysluplného, je, pokud vás něco bolí dlouhodobě, neváhejte a navštivte lékaře a nechte se vyšetřit, ať máte pokoj v duši a klid, že je s vaším tělem všechno v pořádku. A pak případně můžeme pracovat na dalších detailech. Pokud se chcete dozvědět něco rozumného a je vám žinantní psát do e-mailu nějaké složité anatomické názvy, je tu ještě jedna možnost. Můžete se podívat do těch anatomických knížek a nějakou samolepkou nebo prostě poznámkou mi označit, na kterém místě vás to třeba bolí nebo píchá nebo tupě nějakým způsobem tlačí, a ten obrázek jednoduše vyfotit mobilem a poslat. Pak se samozřejmě můžeme bavit o konkrétních projevech na konkrétním místě a co s nimi konkrétně ve vašem konkrétním erotickém životě dělat tak, aby to nebolelo a aby vás to případně neobtěžovalo.
Pokud jste si tedy jistí, že vás neobtěžuje nějaký zdravotní problém, který kolikrát je lepší opravdu konzultovat s lékařem, než podceníte něco závažného, tak pokud jste si jistí, že je opravdu vše v pořádku, mám pro vás, Ivane, dva tipy na pozici, která by mohla vaší partnerce udělat stejně dobře a vás by mohla bolet o poznání méně. Najdete je na našich stránkách www.sex-cafe.cz, najdete je v pokračování tohoto videa, na které se můžete zdarma dodívat po registraci na těchto stránkách, čili www.sex-cafe.cz. No a pokud zjistíte, že se vám naše činnost líbí a společně s 6000 odběrateli našeho kanálu YouTube se budete pravidelně dívat na naše videa, tak vás určitě požádáme o to, abyste podpořili naši činnost, a to prosím vás horentní částku 99 korun. Za těch 99 korun získáte přístup dvouměsíční k celé 20-hodinové databázi archivu všech různých videí, která už 2 roky dáváme dohromady pečlivě, každý týden jedno. Najdete tam občas i hodinové, dvouhodinové přednášky, záznamy různých vystoupení, ale zároveň tam najdete spoustu tipů na cvičení, triky a různé fígle, jak si zlepšit intimní život, třeba i po letech společného soužití. Takže www.sex-cafe.cz, tam se zaregistrujte a tam bádejte a tam se dodívejte na tohle video. A Ivane, my s vámi budeme pokračovat a hnedka se podíváme na ty dvě nové pozice, které jsem vám slíbila, aby vás to bolelo méně a vaše partnerka si se svým G-bodem prostě užila. Ne-li stejně, tak ještě o něco lépe.